Ahoj, přátelé, dělám toto video, abych vám ukázal, jak se skupit několik jednotek z kolekce Monastrell. Položíme základnu na povrch, na podlahu, má těchto 6 opěr, jsou to takové nastavitelné nožičky, které byste měli zajistit, aby všechny byly na podlaze a vyrovnané. Se základnou je dodáván i imbusový klíč, který pomůže vám nastavit nožičky tak, aby všechny dokonale dosahovaly na podlahu a základna byla zcela vyrovnaná. Také umístíte tyto malé kovové válečky, které jsou zde a budou v sáčku. Vložíte je do otvorů, které už jsou ve dřevě připravené. Dřevo má zde tyto vybrání, aby na ně mohly nyní moduly přesně dosednout. Pojďme pro jeden modul. Máme další. Tady ho máme. Teďka bychom vzali tento díl, což je spojovací deska, která bude spojovat spodní skříňku, spodní modul s horním modulem. Jak vidíte zde na skřínce, musíte také umístit ty kovové válečky, aby tento díl, který pokládáme na vrch, také správně zapadl. Je důležité, abyste to dali do roviny se zadní částí. Dobře, myslím, že je to tady perfektní. Teď vezmeme další a položíme ji na druhý modul. A umístíme ji tam, aby byla v rovině se zadní částí. Perfektní. Teď bychom vzali další kus. A umístili bychom ho nahoru. Dobře, tady je to perfektní. A další, kterou bychom dali sem. No, vypadá to dobře. Teď bychom dali něco, aby to všechno drželo pohromadě. Víko, které se také přidává k celku. Toto víko má také stejné drážky, aby do nich moduly zapadly. Tady bychom to otočili, protože tohle bude směřovat dolů. A položíme to na vrch. Dáváme také pozor, aby bylo zarovnané se zadní částí. A už je to nasazený. Jak vidíte, je to perfektní, nehýbe se to, nepadá to. No, to byl vtip. Ano, zůstává stabilní. A všechny 4 moduly jsou kompletně propojené. Protože to bude vždy u zdi, můžete to, pokud si myslíte, že je to nutné, připevnit i zde nahoře pomocí konzol. Takže je to bezpečnější. A jediné, co nám zbývá, je naplňte ho našimi oblíbenými lahvemi vína a vychutnejte si ho. Nashledanou.